Zdárek smrádek, lidičky, já jsem Speed a vítám vás u prvního let's playe, který začneme právě teď. Takže tohle to smažu a začneme nový svět s názvem přežití. Tady za to nemůžu moc psát, jak je vidět, takže dáme si rozměr svět. Na CD budeme hrát až příště. Možná budu mít lagy, za to se omlouvám, ale neměly by nastat. A tak, to jsme se to zrodili. Paráda, takže už to. Vidíte, jak to se dolaguje, ale se stává. Takže natěžíme si nějaký dřevo a děláme si crafting a nějaký stoky. Tak, budu vlastně natáčet 15 až 20 minutová videa o Minecraftu, nebo i taky jakoby o Minecraftu, ale o dělání různých věcí, jako je například enchanting, nebo jak se prokopat do dungeonu. Samozřejmě jenom tak, prostě X-ray nemám, ani ho mít nechci a na ten hrát ani nebudu. Mohli jsme si dát nějaký seed, ale to je jedno. To až v příštím třeba díle, když jsme začali na svět. Moc se omlouvám, jednou se mi stalo, že jsem točil a smazal se mi jeden svět. Takže jsem začal točit od znova. Takže vlastně máme dřevo? Máme. Takže jdeme na nějakou planinu dozadu. Vidíte, trošku se mi to laguje. Nevím vůbec proč. A hele, kravičky. A já bych šel tamhle dozadu. Tam to vypadá slibně, protože je tam i hora, která se nám taky určitě bude hodit. Potom se jdeme určitě dolů, uděláme si nějaký crafting a porozhlídám se tady. Samozřejmě si chci taky přivést domů ovce, ale to až samozřejmě v dalším díle. Máme teda jakoby 20 minut na natočení videa a já budu zrovna začínat. To je tamhle, ať to není tak daleko. Takže já si tady udělám crafting a pak vlastně to upravím. Je ovečko, to je potom taky kilnu, nebo ostříhám, až budu mít irony. Takže uděláme si crafting a uděláme si krumpáč. Takže crafting, uděláme si styky, takhle styky, no a uděláme si ten krumpáč, protože já chci mít i nějaký kobly na prostě stavění. Ale barák budu mít asi ze 100 zlapů, protože se mi to hrozně líbí a nevím. Je to jenom můj názor, kdybyste měli nějaký nedostatek k tomu, jak točím videa, tak klidně mě můžete říct. Já vám potom dám na sebe Facebook a můžete mi napsat. Není problém. Takže když byste nevěděli,
jste s něčím rady, tak tady bude Minecraft Wikipedie. A když tak se můžete ptát přímo mě. Takže, jo. Takže, takhle si koukám tady to prostředí a já to potom stopnu asi a půjdeme stavit barák. Bude to na malou chvilinku, že to ani nepostřehnete, nebo že prostě to nezareagujete. Takže jak jsem říkal, můžete komentovat, lajkovat, dislajkovat, prostě podle vašich pocitů a názorů samozřejmě. Akorát do mě dochází lopata, což není moc dobrý. Takže já půjdu asi na ty kobly potom. Ale nejdřív bych si mohl teda tady ještě upravit trošku ten svůj pozemek. No. Ale na mody ani na textur peče hrát nebudu. No. Takže já půjdu dozadu. Natěžím zatím nějaký kobly. No a vlastně budu i potom ukazovat v nějakým díle, jak se co dělá, když by většina lidí nebo většina uživatelů Minecraftu hraje Minecraft už asi tak docela dost dlouho a když by někdo nevěděl, jak se dělají věci, tak já mu to když tak buď ukážu, anebo prostě se koukne na Minecraft Wikipedii. A určitě plánuji do budoucna nahrát video na multiplayeru nebo spíše prostě na serveru od kamaráda s VIP hosty. A určitě, jak jsem je říkal, si chci udělat i farmu, ale to ještě moc předbíhám. Uvidíme, jak se vám toto video bude líbit. Takže já vylezu asi nahoru. Udělám si lopatu a jdem si to upravit. Tak. No. A nemám teďka žádný jídlo, takže nebudu tak rychlej. Mě trošku vyštve, ale to nevadí. Jsme tady. Takže já si udělám ten tu lopatu a vlastně upravím si plochu a můžeme stavit barák. Takže lopata se dělá takhle. Jeden kobl nebo dřevo, nebo iron, nebo diamant, nebo zlato a takhle. 1 a 2 tyčky. Takže si to tady takhle upravíme. Když byste na mě měli nějaký dotaz, můžete mě sehnat i na Facebooku, jak jsem říkal. Ale jestli mě někdo napíše, že chce ode mě Skype, tak ten zásadně nedávám. Protože jsem se koukal na jiné uživatele a ty ho tam taky nemají. Znám i samozřejmě Američana, ale docela dobře ho znám. A možná právě i s ním budu točit ten VIP díl. Takže vlastně já to za chvilinku stopnu a vůbec si toho nepřijmete, protože to nebude ani mrknutím oka. Za chvilinku budu zpátky. Takže zatím chvilku vyčkejte a hnedka jsme zpátky.
zatím ahoj. Vítám vás zpět. Postavil jsem se tu barák a půjdeme se kouknout dovnitř a já to tady ukončím a půjdu točit další díl. Takže v příštím díle chci podotknout to, že půjdeme těžit. Jak jste mohli vidět, tak bohužel mě tady bouchnul creeper, ale je to dobrý, protože jsem chtěl jít zrovna tam těžit. Takže to bude v pohodě. Takže video se bude dávat na YouTube za malou chviličku. Takže zatím čau a mějte se. Takže nezapomeňte, kdo jsem. Tady je Sweet.